Stavební systémy Vapis Quattro, Vapis Quattro E, vápenopískové bloky pro strojní zdění. Bloky Vapis Quattro se používají u všech typů objektů, počínaje bytovými domy, řadovými rodinnými domy, přes rodinné domy pro více rodin, rodinné domy ve volné zástavbě, až po správní a kancelářské budovy a průmyslové objekty. Obzvláště hospodárné jsou tyto systémy u málo členitého zdiva a u provedení stěn v rastru 12,5 cm. Důležitým počinem této výstavby je důkladné a pečlivé založení. Založení je nejdůležitější částí výstavby, proto se používá moderní technika k zaměření. Vidíte, že založení je prováděno na předem připravenou izolaci. Přeměřování a kontrola během zakládání je základem kvalitní výstavby. Kladečský plán výstavby této zdi v programu Quadroplan. Zde vidíte, jak budou jednotlivé bloky ukládány do tělesa stěny. Minijeřáb plus speciální osazovací zařízení se rovná zdění jedním pracovníkem. Před zděním se musí vše důkladně připravit a nastavit jeřáb do ekonomického systému ukládání bloků. Pomocí speciálního úchytu můžeme přepravovat bloky k místu vyzdívání. Osobní ochranné pracovní prostředky pracovníků jsou vizitkou kvalitní firmy. Co je to strojní zdění? Co potřebujeme k této výstavbě? Systém je koncipován pro strojní zdění s minijeřábem a jedním pracovníkem, který pomocí speciálního usazovacího zařízení ukládá a manipuluje bloky. V jednom pracovním taktu až 0,5 metrů čtverečních. To spolu s dobrou přípravou práce a organizací staveniště umožňuje rychlý postup stavby a zároveň nižší tělesnou zátěž pracovníků stavby. Směnná pracnost zdění tak dosahuje až 0,25 hodin na metr čtvereční. Vlastní provádění zdiva se řídí normou ČSN EN 1996 Eurocod 6 navrhování zděných konstrukcí. Vidíte, že je to přesná a rychlá výstavba. Váha těchto dvou bloků je 180 kg. Vapis Quattro je stavební systém pro hospodárné a racionální zdění. Vápenopískové plné bloky se základním formátem o délce 50 cm a dvěma doplňkovými formáty o délkách 37,5 cm a 25 cm umožňují zhotovovat drobněji rozčleněné rozměrové řetězce v délkovém rastru 12,5 cm. Doplňkové, vyrovnávací a termoizolační nadzákladové a podstropní bloky o různých výškách systém kompletují a umožňují jeho přizpůsobení libovolným výškám a délkám stěn.